Tak lidičky, už to mám upečené, takže dáte si jeden holoubek nebo dva. A oni jsou velký, tak stačí asi jeden. Tak. Podlijeme hezky šťávou. S chlebíčkem. Já vám to ukážu. Tak jukněte lidi. Co vy na to? Holoubky neboli točené zelí. Krása. Tak jo, já mám uvařeno, zítra vařit nebudu, takže mějte se hezky a přeju hezký večer. Mějte se.